Pan Odvárka je tady pořád. Žádná aféra u vás zatím není? Myslím, sexuální harassment, obtěžování a podobně. Zatím nic. Tak to jste šťastný muž. A teď se podíváme tady na nějaký drobnosti. Věřit tomu můžete na vlastní zodpovědnost. Rozuřený mrož potopil člun ruského námořnictva. No tak to byl asi nějaký starší kousek, ten člun teda. Honila hluchého psa zasedlý velbloud. Žena v USA si pomohla kousnutím do varlat. To jsou zprávy. Normálka, si to načtete na webu. Cestující v Brně se pohádali kvůli otevřenému okénku. Muž si lehl do uličky a odmítl vystoupit. Tomu rozumím, trošku trucovitej, něco jako já. A tohle se stalo v Přerově. Tohle někdo uviděl, volal policii, mrtvý v Přerově, že jo? Tady v té ulici, Nerudově. No tak tam přijela policie a on se ukázalo, že jsou jenom ožralí. Ale vypadají jak mrtví. No a to by bylo všechno pro dnešek. Tak.